Ahoj, já vás vítám u dnešní recenze, ve které bych vám ráda představila tři knížky ze série Bradavická knihovna, kterou se psala J.K. Rowlingová jako takové tři doplňkové knížky k Harry Potterovi. A mě prostě napadlo, že bych vám o nich mohla něco říct, protože já teďka, jak začínám číst Harryho Pottera, tak prostě jsem se do nich pustila, mám je teda všechny už přečtené a chci vám říct teda svoje dojmy. Ale asi napřed řeknu, že jsem si nějak seřadila o toho, jak se mi nejvíc líbily a po tu nejméně, co se mi líbilo. A neberte to tak, že prostě to tak bude pro každého. Já si myslím, že každý to máme hrozně individuálně a co se líbilo mně, se nemusí líbit zase někomu a co se líbí vám, se nemuselo líbit mně. Takže myslím si, že je to hodně subjektivní u těch tří knížek, protože si tam opravdu vybere každý a zároveň každý tam asi najde něco, co se mu úplně líbit nebude. Takže já vám to jdu teďka ukázat. Pojďme na to. Začnu teda knížkou, která se mi z těch tří líbila nejvíc. A to byl Faufrpál v průběhu věku. Tahle knížka byla prostě pro mě úžasná. Já J.K. Rowlingovou strašně obdivuju v tom, že dokázala vymyslet nový kouzelnický svět se vším všudy. Jak už vlastně s novou školou, s novým ministerstvem, s novými pravidly, tak i s novým sportem, s knížkama vlastně o zvířatech nebo ty bajky, tak to jsou pohádky. Tak prostě, že dokázala vymyslet úplně všechno v tom světě. Já ji opravdu obdivuji, protože Faufrpál je úžasná hra a ona to vymyslela opravdu skvěle. Já nevím, jestli všichni to teda znáte, ale myslím si, že jo, Harry Pottera, oni to tam i hrajou ve filmech, takže pokud jste nečetli knížky a viděli filmy, tak asi znáte Faufrpál. No a já od malička, co jsem na to koukala, jsem si vždycky strašně přála ho hrát, protože mně to přijde strašně úžasný sport, úplně mnohem lepší než to, co máme tady v normálním našem světě a strašně bych si přála, aby se to hrálo. Já vím teda o tom, že někdo to jakože hraje na zemi na košťatech, ale to mi nepřijde tak super, jakože když se léta. Na téhle knižce se mi strašně líbily ilustrace, které jsou uvnitř, které byly opravdu skvělé. Tady jsou třeba erby nějakých sportovních týmů, nebo je tady nakreslené to hřiště, na kterém se hraje. To bylo fakt super. Taky se mi líbilo, že to byla jediná knížka z těch tří, u které jsem se ani chvíli nenudila. Protože mě to strašně zajímalo, jak ten Faufrpál jakoby vznikal, jak se hraje, jak se postupně vyvíjely ty míče, košťata a všechno. Takže pro mě to bylo opravdu skvělé, nenudila jsem se u toho a můžu vám to jenom doporučit, protože mě se to fakt, bylo to skvělý. Nevím, jestli je to i ve starém vydání, anebo právě tady to není, ale je to udělané jako, že se to půjčuje z Bradavické knihovny přesně, tady je vždycky napsáno, kdo si to půjčil a kdy to měl vrátit. Jsou tam i jakože nějaké poznámky, ale myslím, že v tom starším vydání mi někdo říkal, že jich je mnohem víc než tady. Ale stejně i přesto se mi to líbilo, že tam nebyly jako nějaké poznámky doplňující, protože prostě ta J.K. Rowlingová to napsala suprově a tohle je teda moje nejoblíbenější knížka z té Bradavické knihovny a rozhodně se k ní ještě někdy vrátím. Na druhém místě mám Fantastická zvířata a kde je najít, což je taková učebnice zvířat. A J.K. Rowlingová to napsala jako učebnici, kterou měl sepsat Mlok Scamander, kterého můžete znát z Fantastických zvířat, jakoby z toho filmu a z té knížky. On je vlastně magizolog, no prostě, že se jakoby zkoumá zvířata v tom kouzelnickém světě. A taky je ta knížka doplněná o úplně úžasné ilustrace těch zvířat. Jediné, co mě mrzelo, je, že ty ilustrace nejsou u každého z těch zvířat, protože já si nedokázala úplně vždycky živě představit. Ale když jsem vždycky koukala na ten obrázek a četla si o tom zvířeti, tak mi to strašně pomáhalo. Nevím, jak jsou v tom ilustrovaném vydání, jestli tam jsou všechny jakoby ilustrace. Já jsem myslela si, že to tak je a chtěla jsem si to koupit, ale někdo mi říkal, že tam taky nejsou všechny. Takže ještě zvažuji nad tím, jestli si to koupím. Ale stejně je tato kniha skvělá, i když mě to strašně připomínalo učebnici a občas jsem u toho jakoby usínala. Nesměla jsem to číst nikdy unavená a musela jsem se opravdu na to soustředit, abych jakoby to vnímala. Protože ona je to opravdu sepsaná jakoby jak učebnice, je tam vždycky název toho zvířete, o anglický název a pak nějaké informace o něm, takže opravdu učebnice. I když takovéhle bych se jako taky chtěla učit prostě v těch Bradavicích a tak, takže je to hezké. Ale je tu jedna věc, co mi strašně vadila, a to, že ty zvířata jsou seřazené podle anglických názvů,
Čili když vy si chcete najít například jednorožce, tak musíte jít na účko jako unicorn a nemůžete jít na jo jako jednorožec. Takže myslím, že kdybych prostě si tu knížku takhle vzala a řekla si jo, teď si chci najít nějaké zvíře a znala jeho název jenom v češtině, tak to prostě nenajdu, nebo jako hledala bych dlouho, protože ta knížka jakoby není úplně nejtenčí a nehledá se tam úplně dobře, ale tak jako mohli to seřadit v češtině, ale nevytýkám jim to. Myslím, že vás to pak donutí si to přečíst znovu a znovu. A myslím, že to stojí za to. A na třetím místě u mě skončily bajky Barda Beedleyho. No, já jsem tuhle knížku dala jako největší zklamání tohodle, teda minulého roku. Já jsem o toho čekala strašně moc. Ty dvě ostatní knížky se mi líbily, nebo jako splnily moje očekávání, přesně to, co jsem chtěla. Ale tohle ne. Já nevím, co bylo špatně, ale jak jsem říkala už v tom minulém videu, nebo ve videu, kde jsem dočala ty zklamání, tak vlastně jsem říkala, že jsem si jakože to ani nepsala přece J.K. Rowlingová, že je to takové zvláštní. Nevím, čím to bylo, ale mně se ty povídky nebo ty bajky nelíbily. Nevím, jestli bylo něco ve mně špatného, nebo prostě mi to nějak nesedlo. Jediná povídka, která se mi fakt líbila, byly ty tři bratři, kteří vlastně jsou i v Harry Potterovi, o těch relikvích smrti to tam bylo. Takže ty se mi fakt líbí, ty bych mohla číst pořád a pořád, ale jinak mě to trošku připadalo takové divné. Vím, že někdo to má strašně rád, že se mu ty povídky jakoby líbí, že to patří do toho kouzelnického světa. A já jako to schvaluju, že někomu se to může líbit, ale mě to prostě nesedlo. Já mám radši prostě ráda naše lidské pohádky. A ty příběhy, co J.K. Rowlingová vymyslela, jako Harryho Pottera, ten byl prostě nebo je skvělej, ale tady to mi přišlo úplně něco jiného a nelíbilo se mi to. Díky čemu jsem si ale knihu hodně užívala, byly zase ty krásné ilustrace, které doplňují všechny tyhle ty knihy a občas byly teda trošku děsivější, ale fakt mi přijdou povedené a fakt stojí za to. Já jsem ještě přemýšlela nad tím, že ty bajky Barda Beedleyho se mi nemusely líbit z toho důvodu, že já jsem, když jsem byla nemocná, tak jsem ještě neměla koupené a chtěla jsem se strašně do nich pustit. Tak jsem je četla na iPadu a tam prostě byly bez obrázku, byly takové, jakože ty písmenka tam byly hodně prostě malé, namačkané, že to bylo takové nepříjemné to číst, ale nevím, ty příběhy se mi prostě jakoby vnitřně nelíbily tím, o čem byly, ale neviděla jsem v tom žádné ponaučení. Takže proto mi nic nepřinesli, nějak mě to nenadchlo, ale možná se někomu budou líbit. Jinak nevím, jestli to víte, ale J.K. Rowlingová tyhle ty tři knížky napsala i z toho důvodu, že výtěžek věnovala charitě Lumos, která se stará, aby děti nebyly úplně v dětském domově, co jsem pochopila, a aby se každé prostě dítě dostalo do dobré rodiny. Což mi přijde opravdu skvělé a už to mi přijde důvod si ty knížky koupit. V tom novém vydání teda vypadají takhle. V tom starém vydání jsou taky hezké, ale už se moc nedají sehnat. Co jsem viděla, tak v knihkupectví Fanfarpal v průběhu věku toho tam mají fakt hodně. Fantastické zvířata jsem nikde neviděla, vůbec nikdy. Viděla jsem je, vím, jak vypadají a viděla jsem to u lidí, co to mají prostě z té doby, když to vyšlo, ale jinak jsem to v knihkupectví už neviděla a je to vzácné, že se to nedá skoro ani sehnat. A bajky teď se ještě docela prodávají, ale myslím, že to brzo bude pryč a začnou se prodávat už jenom tyhle. Ale tyhle mi přijdou hezké, ale tam ty jsou takové prostě jako starší, takové ty původní. Ale je to asi na každém, co si vybere. Dobré je ale, že ten výtěžek jde na charitu. Nevím, jestli to je u těch starých, že ten výtěžek šel na charitu, ale u těchhle nových to jde. Takže pokud chcete přispět na dobrou věc, tak si můžete koupit. Myslím si, že vás všechny rozhodně nesklamou, že se vám bude určitě nějaká z nich líbit. Mně se teda líbily dvě ze tří, což mi přijde super. Navíc tato jsem dala 5 hvězdiček z 5, takže fakt to byla bomba. Fantastickým zvířatům jsem dala 4 hvězdičky z 5 a tomuhle bohužel slabé 2,8 asi jsem dala hvězdiček, ale prostě je to na každém z nás, co mu vyhovuje. Takže pokud jste buď na pohádky, na zvířata nebo na sport, můžete si vybrat.
A to už je pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, že jsem vám třeba navnadila na nějakou knížku. Budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, jak to máte vy s těmahle knížkama, pokud jste je četli, jak je třeba máte vyřazené, protože já jim mám vlastně Pamperpal, pak zvířata a pak bajky. Ale vím, že to každý má jinak, takže mi to můžete klidně napsat. Budu moc ráda za odběr, like nebo ten komentář. A doufám, že se uvidíme u příštího videa. Takže ahoj!